Ano, a my se Zdeňka Chromacha samozřejmě zeptáme, co nejpodstatnějšího tedy z tohoto sjezdu je podle vás nejdůležitějšího v těch rezolucích, které zazněly na konci. Já myslím, že to už je dáno samotnými zaměřeními rezolucí, které se týkají veřejného sektoru, veřejného státu, sociálního státu, důchodové reformy a samozřejmě postoje k těm takzvaným reformám, které provádí naprosto protilidově tato vláda. Vy jste teď poslouchal rozhovor Václava Moravce s Jiřím Paroubkem. Bylo tam něco, co vás zaujalo, co byste chtěl komentovat? Tak já bych chtěl Jirkovi Paroubkovi poděkovat za práci, kterou pro sociální demokracii odvedl, a myslím si, že je škoda, že se nepřišel rozloučit jako ex-premiér a ex-předseda z delegáty tady na sjezdu. Myslím si, že by to všichni uvítali. Zval jste ho vy jako místopředseda strany osobně třeba? Zval ho předseda strany osobně dopisem, stejně tak byl pozván jiným způsobem, ale to už nechci komentovat, to skutečně nemá smysl. Prostě je věcí Jirky Paroubka, jak se nakonec rozhodl. My vás nechceme dále zdržovat, protože za chviličku začíná vaše tisková konference, takže jenom stručně. Teď sjezd skončil před malou chvílí, skončil fotografováním, máváním nového vedení, úsměvy. Je to opravdu tak, že i třeba vy věříte, že ty úsměvy budou pokračovat, anebo to tak bylo jenom pro kamery a pro delegáty, že to vedení je jednotné? No, určitě já jsem o tom přesvědčen, protože stejně jako ve sportu každý kope za svůj tým, ale když se ti hráči sejdou v národním týmu, tak dávají góly těm svým protivníkům a nahrávají si. To prostě tak je a myslím si, že to tak stejně bude platit i v novém vedení sociální demokracie. Vy jste tady včera ostře kritizoval Bohuslava Sobotku, když neřekl jasně, že by chtěl mít Michala Haška za svého statutárního místopředsedu. Nesou ta vaše slova zapomenuta? Navíc se tady nesla taková teze, že vás to možná stálo zvolení už o něco dřív, než jste byl nakonec zvolen místopředsedou. Myslím ten váš projev. Tak já myslím, pro mě osobně bylo s uspokojením, že nakonec to rozložení dvou nejsilnějších kandidátů na předsedu skončilo tak, jak skončilo, a jsem přesvědčen o tom, že dvě dneska velmi silné figury sociální demokracie jsou v nejvyšších stranických funkcích, a já musím říct, že bez ohledu na to, jestli už jsem byl nebo nebyl, nebyl zvolen třeba místopředsedou, tak už to si myslím, že by byl úspěch tohoto sjezdu. Říkáte dvě silné stranické figury, nebude sociální demokracie teď znít dvěma hlasy? Nebude znít dvěma hlasy, a vždycky sociální demokracie a vedení byl vždycky tým, který nabízel alternativy pro různé voličské skupiny, protože chceme-li dosahovat 35% výsledku, pak nevystačíme s jednou tváří. Děkujeme. Tolik Zdeněk Škromach, staronový místopředseda sociální demokracie pro Českou televizi.